Co je s vámi? Vstávejte přece, jaro přišlo. To je toho, jaro. Kdo za rok přece přijít musí. Pod tou červenou peřinou jistě spí vochomůrka. A co pak nás musí budit? Vždyť je ještě tma. Tak to byl Křemíl. Ten spí pod modrou peřinou. Podívej se, Křemílku, už není tma, už je jaro. A kdo za to může? Tak už stávejte. Počkej, až se protáhnu. A vůbec, my máme hodiny a v nich kukačku. Jenže ta nezakuká a nezakuká. Proč pak? Nechce se jí. A je ten žber váš, tak si ho vemte. Nedá nám ho. To je jasné. Ani po dobrém, ani jedná. Sami s tím nic nesvedeme. Zeptáme se sluníčka, třeba by nám pomohlo. Dej pokoj se sluníčkem, johle, my dva musíme k vodejkové. K tomu mužičkovi, co mu vousy plynou jako potůče. No k tomu. Co komoru má ve stráni a v komoře samá roura, trubka z bezu a višně a kohoutky a ventilky a kdo ví co ještě. A vodenka pak chodí od kohoutku ke kohoutku, jeden utáhne, druhý povolí, to aby všechny prameny správně tekly. Právě k tomu. Tak jdem. Já bych k vám šel třeba do služby. A co umíš? A kolik se ti za to platí? Jsem svatojánek a mohl bych vám třeba svítit. A když mi ráno řeknete, děkujeme za dobrý posvícení, no tak je zaplaceno. Křebílku, slyšíš? On by nám mohl svítit a vůbec nic za to nechce. Nadřívý se ale musí. Svatojánek má studený světílko. No než jo, ale nemusí ho být tolik jako dřív. A hlavně, nemusí to být dneska. Vezmeme svatojánka do služby. Vemte. Tak vezmeme, no. Tak my tě bereme, svatojánku. Ještě by si upadla a kdo by tě zvedal, jo? To je moc velká škoda. Jen abys mě, vochomůrko, nikdy nepotřeboval. Jo, to sotva teda. Hele, Křebílku, mám hlad, jo? Tak pojď, jdeme na oběd. Já nevím, co proti tomu sluníčku stále máš. Co ti udělalo? I kdyby nám klouzačku rozstavilo, já bych jí večer zase postříkal. A zítra ráno by byla jako nová. Ale dej už pokoj s klouzačkou.